Ahoj ty děti! Ahoj. Tak dneska tady je zase se mnou Adriánka, která mi zase bude pomáhat, když budeme potom vyrábět a teď i vyprávět, jo? A potom i zpívat s tou Uršulkou, jo? Takže dneska vám mezi tím, co Adriánka tady bude malovat a potom uvidíte co, tak já vám povím jeden příběh, který mi maminka, když jsem byl malý, četla. Tak, ty můžeš už řadínko malovat. A já vám povyprávím teda ten příběh. Tam, daleko, daleko za mořem, kde, když tady máme Vánoce, tak tam rostou, tam kvetou stromy, tak tam se sešel takový sněm, takové setkání vlaštoviček. A jak vypadají vlaštovičky, Adriánko? To jsou takový ptáčci malý, že? No, potom si budeme papírové vyrábět, tak? No a ty vlaštovičky se připravovaly na to, že na léto poletí zpátky k nám. No jo, ale to si musí dobře připravit. Musí poslouchat ty vedoucí vlaštovičky. A tak se pomodlili a letěli. A ty vlaštovičky vedoucí říkali, ale poslouchejte vlaštovičky, poslouchejte, co my vám řekneme, protože Pán Bůh nám říká příkazy, abychom mohli v pohodě všechny doletět. A tak letěli a vždycky ty vedoucí vlaštovičky řekly, tak teď se zastavíme a odpočineme, tak teď se zastavíme a napapáme. Ale byly tam vlaštovičky, které neposlouchaly. Honili tam mouchy a papali, když neměli. No jo, a tak zase takhle letěly ty vlaštovičky. No jo, ale potom už přišlo to velké moře. Všechny si sedli a pomodlili se. Pane Bože, ochraňuj nás, když teď poletíme přes to velké moře. A letěli. Ale co se stalo? Oni totiž musí letět houfu, že? Protože jinak by dravec přišel a chňap! No jo, takže musí letět houfu, to se jich bojí i ten dravec. A tak letěli. No ale ty, které nebyly poslušné, které hodně papaly, tak padaly do moře. Protože měli těžká bříška. A další, které neposlouchali a skotačili, když měli odpočívat, měli unavená křídelka a padaly taky do vody. No ale ty ostatním nemohli pomoct, oni měli tak dost síly, aby přiletěli. Ale nakonec skoro všichni přiletěli, ale hodně jich spadlo do vody a zemřelo. A ty, které přiletěli, tak mohli poděkovat Pánu Bohu, že přiletěli a ty, které opravdu byly poslušné, tak opravdu mohli přiletět potom domů. A rozletěli se, jedni letěli do Thajska, a jedni letěli do Česka, tady za námi, jedni na Slovensko, do Polska, do Francie, do Anglie, kam jen si můžete pomyslet. A tak se ty vlaštovičky, díky tomu, že poslouchali Pána Boha, a ty vlaštovičky, které Pán Bůh jim dal jako vedoucí, ano, tak se zrobíme, tak mohli doletět šťastně domů. A my si teď vyrobíme takové vlaštovičky, abyste i vy si mohli připomenout ten příběh, jo? Takže tady si vytáhnu papír. A jdeme vyrábět, jo? Takže máme papír, normálně takový, který třeba máte do tiskárny. Takhle si ten papír složíme, jo? Takže takhle. Tak já si to tady dám na stoliček. Adriánka už nám ty vlaštovičky zdobí, protože potom si je můžete ozdobit. Bude to určitě lepší, protože přece musí být pěkné na cestu, že jo? Aby to mohli pěkně takhle letět. Takže když jsme takhle tak složili ten papír kůl, tak teď uděláme to, že ten růžek takhle tak vezmeme a takhle to vlastně uděláme z toho takový stan k té čárce. A to uděláme i na druhé straně. Takže já to udělám a potom vám ukážu, jak já to tady mám. No, takže tak. Uděláme to i na druhé straně. Tak, mělo by nám to vytvořit tak, jako kdyby takovou střížku, že? Teď máme jak domeček takový, že? A teď uděláme to, že vezmeme a zase to ještě jako vysložíme tak, aby to bylo zase dopoledne. Vidíte to? Doufám, že jo. Já to složím a zase vám to ukážu, jo. Takže když máme tu stříšku, tak to složíme. Ano, máme tady už ozdobené vlaštovičky. Připravené na let. Takže takhle tak jsme to složili a to uděláme i na druhé straně. Doufám, že to všechno stíháte se mnou vyrábět. Pěkně si to můžeme složit. Tak. Teď, když máme takhle, tak už skoro vlaštovičku hotovo. Tak si to takhle složíme, aby to tady tak bylo venku, jo? Takže tak. Ukažte, tak. A můžeme si to tak.
Ano, krásné, krásné, tak. A teď, když to máme takhle, děti, tak si to takhle tak položíme na stůl. A co teď uděláme? Vlastně takhle tak si to dotmeme a složíme a tady uděláme jakoby takovou takový prožit. Takže tak. A složíme. Adriánko, ty můžeš ukázat už, jak si ty vlaštovičky ozdobila. Ukáž. Tak stačí menší proužek, já tady dělám zbytečně, zbytečně, tak. Když máme tady ty vlaštovičku takhle tak, tak si to otočíme a zase složíme tu druhou stranu vlastně tak, aby nám to, wow, tady se mi to složíme. Tak, aby nám to také odpovídalo, jo? Tak, máme vlaštovičku skoro už. Teď, když si to rozložíme, tady máme tak fidelka, tak si ještě tady to pokrčíme, jo? Takže koukejte. Tak, a na druhé straně. Tak, Adriánka už tady je nedočkavá na tenhle první vlaštoviče. Takže vidíte? Tak, a potom můžeme poslat do Afriky. Wow! A už je papíře. Teď půjdeme zpívat s tetou Uršulou. Tak ahoj děcka, jsem moc rada, že si zase můžu s váma zaspívat. A Gabrik vám tady vyprávěl příběh o vlaštovkách, které letěly z různých krajů zase do jiných krajů. A jak víme, tak v jiných zemích a v jiných krajích se mluví jinými jazyky. A my jsme si teda pro vás připravili písničku, kterou teda budeme zpívat i v jiných jazycích. Tak dobře, poslouchejte. Ale nejdřív samozřejmě si ji zaspíváme česky. Dobře, Andrejko? Dobře, Adinko, takže. A pomůžeš nám s ukazováním? Jo, super. Takže Gabrík a Adinka nám pomůžou se zpíváním i s ukazováním. Naučili, myslím, že to je hodně jednoduché. A teďka dobře poslouchejte, protože když budete dobře poslouchat, tak můžete získat nějakou odměnu, protože teď bude soutěž. Já zaspívám tuto písničku ve čtyřech různých jazycích a vy musíte poznat, jaké to ty jazyky jsou. A vy, kteří mi to pošlete na mail, který se jistě zase objeví tady na obrazovce někde, ve kterých jazycích jsme to zpívali, tak pak dostane odměnu. Vlastně první tři děti, abychom to trošku zdramatizovali, aby to nebylo tak jednoduché. Takže první tři děti, které mi napíšou na mail, v jakých jazycích postupně jsme zpívali, tak dostanou odměnu. Tak, jdeme na to? Ano. Takže Gabri a Dinka mi zase pomůžou ukazovat. A jedeme. Dobrý je, Bůh dobrý je.
Takže děti, pokud jste dobře poslouchali, tak jsem to zpívala pětkrát a jeden jazyk se tam zopakoval dvakrát. Takže, je česky. Takže budete psát pět jazyků hezky za sebou a pošlete mi to. A já vám pak zavolám a domluvíme se na odměně. A máme ještě pro vás jedno překvapení. Domluvili jsme se s vedoucíma v klubu Samuel, že uděláme takové vnitřní kolo biblické soutěže o poklad krále králů, protože vím, že některé děti se chtěly zúčastnit, ale nestihly to nebo měly nějaký problém. A proto chceme všem opět umožnit, aby se té soutěže zúčastnili a samozřejmě i pro vítěze, a nejenom pro vítěze, ale pro všechny zúčastněné, budeme mít připravené odměny. Takže v příštích dnech čekejte na mail, který vlastně obdrží vaši rodiče. Ptejte se, nedejte jim pokoj, rychle utíkejte za něma, ať vám řeknou, jestli jim přišel ten mail, kde budou ty otázky a všechny ostatní informace, které k tomu budete potřebovat. Tak už se moc těším na vaše odpovědi a moc se těším, až budeme moc zase spolu nějak jinak soutěžit a zpívat. Tak, mějte se děti. A ještě než to, tak tady máme ještě jedno, dneska toho je hodně. Jak jste si vyrobili ty plaštovičky, tak zase bude ten stejný e-mail ještě k tomu, abyste mohli ty plaštovičky nám vyfotit a poslat. Jo? A potom to třeba můžeme si vyvěsit tady na tom klubíku, nebo tak. Tak jo, plaštovičky letí a my už taky. Ahoj! Ahoj! Zástupe svatý, zpívám pěseň mohutnou. Tvoje sláva nech plní chrám, ako v nebi, tak aj tu. Voláme svatý, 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 Boh všemocný. Zástupe svatý, zpívám pěseň mohutnou. Tvoje sláva nech plní chrám, ako v nebi, tak aj tu. Voláme svatý, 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 Boh všemocný. Ty sám si ho. Voláme svatý, svatý, Bože mocný.
Které se cítí osamoceno. Naplň svoji přítomnosti, naplň svým olejem, svojí živou vodou. Pane, tobě chceme zpívat píseň chvál. Tobě chceme, Pane, chválu vzdávat. Ty jsi dobrý a laskavý a věrný. Haleluja, haleluja, haleluja. Tobě chceme zpívat píseň chvál.
jsi můj pán, nebuď předivná a svaté jméno máš. Tobě zpívám píseň chvál, jsi můj pán, já zpívám píseň chvál, jsi můj pán, nebuď předivná. Dobré dopoledne, já vás všechny srdečně zdravím. A teď přecházíme do další části, kdy se budeme věnovat Božímu slovu. Minulý týden jsem mluvil na téma Miluj Hospodina, ale co mám dělat? Což je otázka, která se s tímto přikázáním velice často pojí. A šli jsme do Starého zákona a mluvili jsme o tom, že předpoklad pro milovat Hospodina celým srdcem, z celé své duše, z celé své mysli, je, že člověk Hospodina zná. To je ten výchozí předpoklad. Nicméně to, co následuje a to, co je s láskou k Bohu spojené velice úzce, je dělat to, co jemu se líbí. A nejenom to dělat, ale mít to ve svém srdci. A mít jeho přikázání ve svém srdci, Boží rada zněla, připomínej si všechno to, o čem jsem mluvil. Připomínej si ta přikázání, ať je máš stále na očích, ať je máš stále před sebou. Mluv s nima, mluv s lidmi o těchto přikázáních, vyučuj tomu svého syna a tak dále. Jinými slovy, to, kdy jeho přikázání, jeho normy, jeho měřítka máme neustále na očích, neustále na mysli, stává se to součástí nás. A jedna z takových těch typických věcí, která je u tohoto přikázání, je, že toto přikázání nevyjadřuje konkrétní jednu činnost. Tak, jak jsem zmínil, budu milovat Hospodina. Co to vlastně znamená? Ve skutečnosti milovat Hospodina je něco, co se odehrává na pozadí jiných činností. A když bychom chtěli sledovat nějakého člověka, jak vypadá jeho láska k Bohu, jak miluje Hospodina, viděli bychom sérii, takovou životní příběh, životní sérii různých epizod. A já chci dneska na to navázat a chci mluvit o jednom typu těchto epizod, protože mají s tím milovat Hospodina celým srdcem, mají souvislost. A já jsem to dnešní téma nazval Miluj Hospodina, ale to nezvládnu. Což je další takové někdy zvolání, které člověku se objeví v mysli a někdy slyším od jiných lidí. Já sám i takhle jsem musel přemýšlet. Když jsem přemýšlel nad tím, co se Bohu líbí, tak jsem si řekl, ale tohle je pro mě příliš. Tohle nezvládnu. Myslím si, že každý to zná. Každý, kdo se rozhodl následovat Hospodina, být mu věrný, že se s tím setkal, že jeho přikázání jsou někdy taková, že si člověk říká, ale to nezvládnu. Příkladem může být jenom obyčejné odpuštění. Myslím si, že každý křesťan chápe, že máme odpouštět, ale jakmile o něco jde a mám skutečně odpustit, a to jsem, myslím, zmiňoval v předminulém kázání, tak najednou to člověk nechce slyšet. A když už nakonec si to tak nějak probojuje a rozhodne se, ano, chci, tak mnohdy si právě řekne, ale já to nezvládnu. A já chci dneska právě o tom mluvit. Chci nás pozbudit, abychom mohli zůstávat Bohu věrní a mohli tu lásku k Bohu skutečně prokazovat v praxi. Protože to, když si člověk říká, ale to nezvládnu, to má i takové další určité podotázky. Když si člověk klade otázku, je to ale Boží vůle? K
Chce to ode mě Bůh? Jaký to má smysl? To jsou potom otázky, které si člověk klade a musí si je zodpovídat. A jak jistě asi vnímáte, tak já dneska budu mluvit vlastně o té sérii epizod, které jsou spíše toho těžšího charakteru. Ale nebojte se, i tyto epizody jsou velice významné a dovolím si tvrdit, že jsou moc důležité. A když říkám moc, tak tím mám na mysli opravdu velice moc a proto o nich chci mluvit. A my se dneska podíváme do Nového zákona, do Evangelia Marka, do 8. kapitoly. A já budu číst od 31. verše. Je to pasáž, kdy Ježíš už směřuje do Jeruzaléma a začíná své učedníky připravovat na to, že bude ukřižovaný. A je tady napsáno. A začal učedníky učit, že syn člověka musí mnoho trpět, být zavržen od starších, velekněží a zákonníků, být zabit a po třech dnech vstát. A mluvil o tom otevřeně. Petr si ho vzal stranou a začal ho kárat. On se však obrátil, podíval se na učedníky a pokáral Petra. Jdi mi z cesty, satane. Tvé smýšlení není z Boha, ale z člověka. Zavolal k sobě zástup z učedníky a řekl jim, kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě. Tento poslední verš, který jsem četl, kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe a vezmi svůj kříž a následuj mě, to jsou slova, která vystihují právě tyto epizody. Jak to naznačuje, tak je vidět, že když člověk chce být Bohu věrný, když ho následuje, tak v tom našem životě nebudou jenom epizody takové ty dobré, typu toho, že člověk říká, následuji Boha, jsem mu věrný a cítím, jak je pokoj ve vnitru, jako mohu mít radost, mohu cítit Boží lásku a jiné dobré věci. To všechno tam patří do našeho života. Ale součástí těch epizod budou i epizody, které budou právě těžké, které nebudou lehké. Někdy si dokonce dovolím říct, že je v tu chvíli člověk spíše pojmenovává jako epizody zlé. Že se děje něco, co není dobrého. Na základě toho, že jsem se rozhodl nebo se rozhoduji následovat Hospodina. Bývá to na základě toho, jak na nás reagují lidé, anebo na základě toho, že určité vykonat něco je pro nás tak nepředstavitelné, tak těžké, že člověk si říká, to ode mě přece Bůh nemůže chtít. A o čem mluvím? Vím, že je to takové netypické mluvit, že když člověk následuje Hospodina, je mu věrný, následuje Boha, takže ho budou potkávat, že narazí i na epizody, které budou těžké nebo dokonce zlé. Co mám tím na mysli? Třeba to, když člověk se stane křesťanem a najednou jenom proto, že následuje Krista, že se pro Krista rozhodl, tak začne mít třeba problémy doma. Začne mít problémy ve vztazích, možná s rodiči, někdo třeba zase s dětmi nebo s partnerem. Určitě o tom se nedá říct, no to je dobré, co prožíváš. A mnohdy právě v té chvíli, při takovém tom momentálním hodnocení, člověk musí uznat, to vůbec není dobré, to je přímo takové zlé, těžké. Nebo co třeba, když jsme věrní Bohu, jednáme podle jeho přikázání a na základě toho reaguje naše okolí a naši přátelé nás třeba opustí. Najednou nepatříme do nějaké party, do nějaké skupiny. To jsou věci, které v tu chvíli člověk si dovede říct a vnímá to jako něco, co je zlého. A já vás chci dneska povzbudit, že tyto situace v následování Krista prostě budou. Oni k tomu patří. Protože jestliže následujeme Krista, tak následujeme jej podle jeho měřítek, který nemusí být shodný s měřítky lidí kolem nás. A z toho potom vznikají různá napětí, pnutí a někdy i takové volby typu buď a nebo. Takže to je takové první pozorování z této pasáže, že v našem věrném následování Krista
nebudou jenom období epizody, které budou dobré, ale budou epizody, které budou náročné, těžké, nebo dokonce tu chvíli bychom je zhodnotili jako zlé. A rád bych udělal ještě druhé pozorování. Všimněme si Petra a Ježíše. Všimněme si, jak oni reagovali. Petr, apoštol, když slyšel Ježíše, jak mluví o tom, že půjde do Jeruzaléma, že tam bude zabit a tak dále, tak jsme četli, že si ho vzal stranu a začal Ježíše kádat. Jinými slovy, dával mu najevo, to se ti nemůže stát. Ale Ježíš to naprosto odmítl. Ježíš to kategoricky odmítl, velice ostrým způsobem v tom, co jsem četl. Jinými slovy, mu dal najevo, mně se to nemůže stát. A co když může? Možná to součástí toho Petrova kárání mohlo být myšlenka, ale to přece Bůh by nedopustil. Ale Ježíš mu dal najevo, ale co když dopustí? Myslím si, že pro Petra důvod, proč Ježíše si takhle vzal stranou, bylo, že mu to vůbec nedávalo smysl. A proto ho káral. A tohle mu zřejmě rovněž dával najevo. Vždyť to vůbec nedává smysl. Proč by si měl zemřít? Ale tím, že to Ježíš odmítl, mu dal najevo, ale ono to bude mít smysl, o kterém ty možná teď ještě vůbec netušíš, jaký. A je vidět, že Ježíš to naprosto odmítl. Je vidět, že Ježíš měl naprosto srovnané to, kam směřuje. A na tom příběhu je velice pěkné si uvědomit, že to nebyli jiní lidé, kteří Ježíše připravovali na to, že půjde na kříž. A byl to Ježíš, který připravoval svoje učeníky, že půjde na kříž. On je na to připravoval, on to říkal dopředu, aby s tím počítali. Jinými slovy, Ježíš s tou svojí cestou, s tím příkazem, byl, který měl od Hospodina, on byl naprosto ztotožněný. On ho měl v srdci. To nebyl nějaký příkaz zvnějšku. Neříkal Petrovi, Petře, já vím, je to hrozné. Nevím, jak to zvládnu, ale prostě dostal jsem takový příkaz. Takový pokyn od Hospodina. Ale Ježíš byl naprosto s tím ztotožněný. Měl to ve svém srdci. A co víc, pozval si zástupy spolu se svými učedníky, a jak jsme četli, řekl jim, vás se to bude týkat taky. Jinými slovy, tyto situace budou nastávat. Počítej s tím. Ať si křesťanem krátkou dobu nebo delší dobu, počítej s tím, že být věrný Bohu bude znamenat, že budou tyto situace přicházet. A pokud si říkáš, ale to nezvládnu, a všechny ty další otázky, které v člověku volají, to je těžké, je normální se takto cítit. Ale co je podstatné, je přejít od toho vzoru, který tady v tuto chvíli položil Petr, přijít k tomu vzoru, který položil Ježíš. Jak jsem zmínil před chvílí, tyto epizody jsou moc důležité. A já bych to chtěl trošičku vysvětlit, proč. Rád bych, abychom trošku mohli odstoupit od toho příběhu a jenom si uvědomit, že Ježíš směřoval na kříž, směřoval do Jeruzaléma. A abychom si mohli jenom uvědomit, co všechno vlastně to ukřižování pro Ježíše znamenalo, co to obnášelo. Mělo to dvě stránky. Ta jedna stránka znamenala to, že opravdu to nebylo lehké, že to bylo těžké, že to bylo ošklivé. Znamenalo to stres. Ježíš zažíval stres. Můžeme o tom číst v Getsemanské zahradě. A tak stejně, když my vejdeme do určité epizody našeho života, která je těžká, i pro nás to bude znamenat stres. Pro Ježíše ukřižování kříž znamenalo bolest. V jeho případě fyzická. V našem případě dneska nejsme pronásledováni pro naši víru fyzicky. Ale někdy může být právě bolest třeba duševní. To, že se člověk něčeho musí vzdát, že člověku něco líto, že musí něco oželet. Jsou jiné druhy bolesti. Pro Ježíše, když šel na kříž, tak to znamenalo rovněž posměch, pohrdání, odmítnutí. A tak stejně, i když my jsme někdy v té etapě, tak podobné pocity, podobné věci můžeme zakoušet. To jsou momenty, to je právě ta těžkost, která člověka se snaží zastavit.
která se zastaví, která se mě snaží zastavit v tom, abych nepokračoval dál. Ale, jak si zdůraznit jednu věc, tohle jenom jedna část Kristova kříže. Ta druhá část se odehrála o 3 dny později, kdy Ježíš byl vzkříšen. Kdy Bůh se do toho vložil a nadpřirozeným způsobem jednal. Vzešel z toho užitek pro mnohé lidi v podobě spasení. A já bych to chtěl zobecnit, že ty epizody, do kterých my vstupujeme a jsou mnohdy těžké a nejsou lehké, tak mají právě tu těžkou stránku, ale pokud jim ji projdeme, tak Pán Bůh se v tom oslaví. Pán Bůh v tom pomůže. Člověk má najednou své svědectví z toho, že je nový začátek, že podobně jako Ježíš byl vzkříšen, že on i mě znovu obnoví, znovu mě postaví. Mnohdy z toho potom vychází užitek pro jiné lidi. Z mého vlastního svědectví mohou požehnat jiné lidi. Jinými slovy, chci nás pozbudit, že nést svůj kříž má i tu druhou stránku, nejenom tu těžkou, ale má i tu stránku toho, té nakonec radosti, určitého vítězství, toho svědectví, že Bůh jednal. Jinými slovy, když Pán Bůh dopouští tyto epizody v našem životě, tak on je nedopouští jen tak. On s žádným z nás nejedná jen takhle dabile. Má to vždycky určitý záměr a určitý smysl. A rád bych, abychom na to mohli pamatovat. Možná právě si teď v těchto dnech v takové epizodě svého života. Pamatuj na to, že za tím trápením, starostmi, když zůstaneme věrní, tak zakusíme, zažijeme, co to znamená, jaké to je, když Bůh jedná. A bude z toho ještě veliký užitek. Skutečně z toho je přínos. A je v tom přínos i v té souvislosti milovat Hospodina. Vysvětlím to. Začali jsme tím, že miluji Hospodina. Že ho na základě toho, že ho znám, a na základě toho, že se rozhodnu mít jeho přikázání neustále na očích. Mít je stále kolem sebe. Že se snažím, aby byly vloženy do mého srdce. Ale pokud projdu takovýmto obdobím, těžkým, Pán Bůh se oslaví, tak najednou mám novou zkušenost s Bohem. Mohu znát Boha novým způsobem. Jeho přikázání, to, že se mě zastane, najednou není jenom na stránkách Bible, ale je to podepřeno i mou vlastní zkušeností. Je to něco, co mi už nikdo nevezme. Jinými slovy, ty epizody posilují tu naši zkušenost, posilují naši lásku k Bohu. A právě se dá říct, že právě z takových epizod vycházejí největší a nejdůležitější lekce pro život člověka. A proto nás chci pozbudit, abychom zůstali Bohu věrní. Aby když přicházejí tyto momenty, které se nás snaží zastrašit, které se nás snaží zastavit, abychom jednali podle toho slova, že budeme ochotní zapřít sami sebe, vzít ten svůj kříž, to, co tam Pán Bůh položil do cesty, a věrně ho následovali dále. Dlouhodobě ten užitek je velice moc dobrý. I přesto, že v tom krátkodobém hodnocení, v tom momentálním, si člověk řekne, to je příliš těžké, anebo to je dokonce zlé. Ale v tom dlouhodobém mohu vědět, a je to opakovaná zkušenost, mohu vědět, že tyto epizody jsou nesmírně důležité a jsou dobré. Jinými slovy, když člověk projde a zůstane věrný, tak najednou je to jakoby taková určitá spirála. Je to jako takový kruh, když člověk znovu se dostává na začátek. Ale ta jeho to poznání Boha a to Boží příkazy jsou najednou člověku mnohem více hmatatelnější. A člověka tyto situace nakonec pozvedají. Jak je to ale s opakem? Protože nemusíme zůstat věrní. Nemusíme tím projít. Skutečně, reálně, každý člověk má zkušenost s tím, že se mnohdy nechal zastrašit. Anebo se opakovaně nechal zastrašovat. Je potřeba říct, že takové zastrašení, kdy se člověk zastaví, není neutrální. A
Já ještě přečtu pár následujících veršů, kde je napsáno. Od 35. verše budu číst. Neboť kdo by chtěl zachránit svůj život, ten o něj přijde. Kdo však o život přijde pro mne a pro evangelium, zachrání jej. Co prospěje člověku, získali celý svět, ale ztratí svůj život? A tak dále. Jinými slovy, Ježíš tady naznačuje, že když člověk obstojí, když zůstane věrný a spolehne se na Hospodina, on pomůže. On to obrátí na dobré. Ale naopak, když člověk couvne, pak se dostává zase do jiného kolečka. Do kolečka toho, že znovu musí jít od začátku. Dokonce může být z toho určitá ztráta. Já bych to přirovnal k tomu, jako když hrajeme s dětmi člověče nezlob se, člobrdo. A myslím si, že každý zná tu situaci, kdy vyhráváte, vítězíte. Máte už toho posledního pinčlíka na té poslední pozici a teďkom čekáte na tu svoji trojku. A pořád koulíte, jednička, pětka, šestka, všechny různé jiné čísla. Až nakonec vás někdo dojede a právě vás vykopne před tím domečkem. Myslím si, že každý má právě takovou zkušenost z této hry. Jestli člověk řekne, to snad není možné, budu muset znovu od začátku s tou figurkou ještě jednou. Tak podobně je to s tím, když se nechám zastrašit. Když tím neprojdu, ta situace, kterou jsem mohl projít, tak mnohdy budu muset projít opakovaně, znovu, někdy jindy, někdy později. Je to sice jiné než v tom člobrdu, kdy člověk se tam nemůže dostat do toho domečku. Ale v tomto případě se člověk může dostat. Rozdíl je v tom, že člověk v tu chvíli nechce. Protože si říká, já to nezvládnu. Já v tom nejsem schopný Bohu důvěřovat a couvnu. A je to potom takové kolečko, kdy se člověk potom vrací pořád na začátek a není schopný se posunout dál. A je to kolečko, které naopak člověka ubíjí. A já bych se ještě ke konci chtěl krátce ještě dotknout ještě tématu hlouposti. Protože mluvím tady o situacích, kdy procházíme něčím těžkým, protože jsme Bohu věrní. Protože chceme naplňovat jeho pokyny. Ale tak stejně můžeme procházet podobnými věcmi těžkými pro naši hloupost. A já bych rád se toho jenom kratičce dotkl, protože každý člověk dělá hlouposti. Každý člověk. A někdy je to z neznalosti. Tak jako jsme četli o Petrovi, kdy ho nechápal, proč Ježíš směřuje do Jeruzaléma, proč o tom mluví a proto ho káral. Byla to neznalost. Někdy, a z toho mám velikou bázeň, někdy vidím, že lidé dělají hlouposti z toho důvodu, že opravdu, že milují Boha. Že prostě je to z lásky. A někdy mám opravdu předtím takovou velikou bázeň, jak takového člověka nasměrovat a současně tu lásku, aby o tu lásku nepřišel. Ale někdy je to i z tvrdohlavosti, kdy člověk je prostě umíněný a to je trošku vážnější téma. V každém případě i tyto situace mohou přinést potíže, ale ty jsou bez zaslíbení. A proto hloupému a nerozumnému jednání je potřeba se vyhnout. A z toho důvodu nás chci všechny vybídnout a povzbudit. Pokud procházíš situaci, která je těžká, nelehká, aby ses modlil, je to proto, že jsem Pane tobě věrný, anebo dělám v tom i něco, co je nemoudrého, co je hloupého. Radil bych v tom i setkat se s někým a poradit se s někým, kdo je zralejší ve víře, abyste o tom mohli mluvit. Jenom proto, aby člověk mohl se vyvarovat nějakým hloupým, nerozumným krokům. Protože takové potíže ty nemají zaslíbení. A pokud člověk zůstává Bohu věrný na základě proto toho, že miluji Boha, chci dělat to, co jemu se líbí a přicházejí potom potíže, to má zaslíbení. Já už jsem úplně u konce.
a chci nás pozbudit. Jestliže jsi křesťanem, chci tě vybídnout těmi slovy Pána Ježíše. Jdeme za ním, ale buďme ochotní i toho zapřít sami sebe. Vzít svůj kříž, to, co Bůh nám postavil do cesty, co dopustil, v čem možná nevidíme v tu chvíli smysl, ale ono to smysl má. Zůstaňme věrní a následujme ho, protože budeme moci zažít i tu další část toho, co znamená ne svůj kříž. Budeme moci zažít Boží jednání a mít vlastní zkušenost a vlastní svědectví. A pro vás, kteří ještě jste Bohu nevydali svůj život, možná z části tohle zamýšlení, tohle slovo bylo pro vás takové, že jste si říkali, joj, to úplně nerad slyším. Ale i vás chci pozbudit. To, o čem mluvím, je o určité opravdovosti vůči Bohu. O opravdovosti a realitě toho, že člověk, i když je křesťanem, tak ho potkávají nejenom dobré věci, ale i ty těžší. Ale je v tom obrovská jistota, že se mohu na Boha spolehnout. A že v takových situacích nejsem sám. Jen jsem na to s Bohem a jsem na to, abych to zvládl i spolu s lidmi kolem mě, kteří mi mohou poradit. A já bych se teď chtěl modlit. A chtěl bych se opravdu modlit za každého, kdo teď prochází takovou epizodou. Chci se modlit do toho, abyste mohli to ustát. A pak bych se rovněž i rád modlil za ty, kteří i přesto, že mluvím o takovém tématu, si říkáte, já bych chtěl mít takovou víru. Já bych chtěl, abych mohl být člověkem, který má Boha. A na ty epizody, které budou přicházet do mého života, že nebudu sám. Já bych se teď budu modlit. Nebeský Otče, já ti děkuji za to, že ty nás nenecháváš samotné. Pane, děkuji ti za to, že i přesto, že dopouštíš věci, které nejsou úplně dobré, určité epizody do našeho života. Pane, já ti děkuji za to, že můžeme spoléhat na tvé zaslíbení. Že ne svůj kříž, který jsi pro nás přichystal, znamená nejenom ty těžkosti, ale znamená i to, že ty sám v tom budeš jednat. Pane, já tě prosím za každého z nás, ať můžeme obstat, ať můžeme vytrvat. Amen. Jak jsem zmínil, rád bych se modlil i s vámi, protože jste Bohu ještě nevydali svůj život, ale chcete, abyste ve svém životě už nekráčeli sami. Aby na ty své epizody svého života jste nebyli sami, ale mohli jste jít s ním spolu s Bohem. A to znamená Bohu vydat svůj život, požádat ho o odpuštění. A pokud jste proto dneska připraveni, tak vás prosím, abyste opakovali tuto modlitbu. Nebeský Otče, odpusť mi moje viny. Já tě chci následovat. Chci ti patřit. Přijmi mě, prosím. A prosím, buď průvodcem mého života. Děkuji ti za to. Amen. Pokud jste se takto modlili poprvé, a znovu chci zopakovat, pokud sledujete toto kázání s někým, kdo je křesťanem, mluvte o tom spolu, modlete se spolu. Ale pokud jste úplně sami, možná jste úplně z jiného města, než z Havířova, nikoho z nás neznáte, byl bych rád, abyste nezůstali úplně sami. Prosím, napište mi na moji mailovou adresu, která se za chvíli objeví tady na obrazovce. A dejte mi vědět o tom, že jste se tuto modlitbu modlili. A rádi se s vámi spojíme. A já vám přeji pokojný den. Ať je Pán Bůh s vámi. Ať vás provází. Ať jste lidmi, kteří milují Hospodina. S celou svou silou. Z celého svého srdce. Z celé své mysli. Přeji vám pěkný den.